Jsem si narodil, že jako? No, je tam ten starší, tam ten. Jo, je. A tady ten chlapeček. To je dělat to kvíli. No, tak jim to ještě chytnu. Tak co na to hned? To je to vstává. Maminka, toto je maminka. Ano, to je maminka, to je babetko a vzadu je tátik. Oljuka je to? Oljuka, dobré. Vidíš tam to mění, s tím, že jsi měl hrát prakticky. Vidíš, jak to pátá? Jo, tam je zvyká. Mimi. Mimi, ano. Máma, papa. A Mimi asi bude spínka. No to je krásné. To je krásné. Mimi. Taky budeš papa? Tak počkej, aby si to zkusila vyfotit, jo? No to je to asi. Mimi! Mimi je to mimi. Tak co mimi? Mama! Mama! Mimi a mama. Mama! Mama! Mama a Mimi. Děkuju, ten celý rok. Jo, já jsem tam chtěla rád. Pinky jsem si. No a půjde ten Ajax pak někdy za klukama? No nepůjde, teď je vykastrovaný, jde vlní, nemůžu tam zpátky. Takže on bude furt s holkama, jo? Já si myslím, že jo, jde. No tak to si užije teďka srandu, několik let, a to bude mít dobrý tady. Ne, to jako je. No ne, mě by to bylo líto, kdyby ho řešili, protože si myslím, že on si on s holkama tak vyhraje, on že... On nemá kam odejít. Mm-hmm. Tam má tady kůlikou minimo. Ale nevidím, že to je. Ale mě teď přijde, že takový... Jak ho čapla.